Pedro Juárez, je to kvůli tobě. Minulost nikdy nespí. Frasta! A ozve se ve chvíli, kdy to nejméně čekáte. Já chci jenom los bez osprosit. Pomůže jen... Spáchat vraždu? Aha! Ondřej Brzo Bohatý, Martin Dejdar, Ivana Chýlková a Miroslav Donutil. Co v Detektivce nebylo? Z cyklu Komedie o manželství a sexu. V neděli večer na Jedničce.